Šup! Vítám vás u prvního let's Minecraft. Zdravím vás Puchy a dneska vám ukážu tajný vchody Minecraftu. Tak, najdeme asi nějaké místečko, kde bychom to mohli dělat tam. První tajný vchod bude tajný vchod za lávovou stěnou. Mám kreativ, takže to půjde možná rychle, možná ne. Takže budeme potřebovat, já nevím, tak. Nějak takhle. Vezmeme si nějaké kámen. Děláme si tady věž. Si takhle vysokou, tak. Tak, teďka to dáme dále. Tak, teď to udělám úplně stejně. Vysíme se. Tak, nějak takhle. Tak. Jestli se to bylo sekat, tak to jsou to slagy, to mám každý. Tak to Minecraft, tak tam to točí. Takhle to nám bude vypadat, prostě takovýhle něco, jakoby most, to vypadá něco takovýho. Takhle. Tak, vezmeme si lávu. Nebo to ještě se. Tak. Napustíme to tady, jak to prostě stěnu chceme udělat. Tak. Tak, a teď to nejdůležitější. Vezmeme si, na druhé straně to ještě dáme. Tak, teď to nejdůležitě, vezmeme si normální kole, vozík a to je všechno. Tak, uděláme si, tady si uděláme kolem, takhle, ještě takové základ, že máme vozík. Tak, na to si položíme vozík a funguje to takhle. Když máme takhle stěnu, nikdo nic nevidí a my, no, to už jste viděli, a my přijdeme takhle k té stěně a někde za tou lávou máme vozík. Když klademe pravou, že tam chceme nastoupit, a jsem za lávou, jsem na vozíku, vystoupím a jsem tam. Tak. Tak, to je můj tak, s tím se vám loučím. Přeji vám krásný den. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Potěší like, odběr. Tak? Dobře. Čauka.